Koří pes. Tak. Jak a přeji si něco. Tak něco si musíš přát. Tak já si přeju a nemusím to říkat. Ne. Foukej. Hele, a na jeden fouk, Peťo. Na jeden. Já bych chtěl ještě, potom ještě oprat si kanáky. Foukej máš. No tak Tak už. jo, foukej. Jo. Hezky. A to jsme spadnou tak až spadlo. Jo! Ty máš ale fouk. Pojď, to je fouk. To je fouk. Až to spadlo. A tričko má skořelé to nevadí. V pohodě. Prsíčka. Ne, on Kde seděla, ne? Seděla pod prédník a seděla v piku u toho firotoru. Peťo, 53, ale můžu ti pořád tykat, že jo? Dneska byla pikolo a 53 mu je. A kolik jsi myslela? Jsme o noc, ne? Panem mě taky 50. Hele, tak se dohodněte. Není. Letos, Není. ti bude 4. Já to taky tak beru, že není. A Martin, tomu bude 43 v prosinci. A furt, od té doby, co jsem ho poznala, tak mu bude 50. Mně už bude 50. Furt mu říká, že mu bude 50. On to takhle. To bych ještě brala. Ale já bych už říkala, že už bude 60 právě. Protože každý říká, ale tak kolik mu bude vlastně? A on třeba řekne v lednu, mu bude 44. 44, a já říkám Martí, to by bylo v prosinci 42. už vytáhne na 40. Takže ti 43 až v prosinci. A on mě bude 42. Je 42. Já furt říkám do posledního dne. Tak nám už táhne na 60. Tak vidíš to, že co říkám? 35. Hele, mám je, Nikolko, mám to dát na schválek. Jo. S váma jsem mi dobře kamarádi, já jsem docela mladý tady mezi váma. Oni, Tak mi podošla Lířek, tady nám to je nic čokoládu. Ne, Čokoládový to je moje. s vaječným likérem. Jo, to vypadá dobře. Já to nemůžu. Taky můžu někomu. Taky hned nabídej, no tak já nemůžu. Tak já si dám ten jeden kousek. Na kolik bude ta teda? No a co? No to se opravdu vypadá dobře, není to takový krémový, no, to čokoláda, že by to mohla být. Ale je ten voní. Prej Luboš je šikovný, to dělala Monča. Chceš taky na to? Já jenom ochutnám. Nechci, jako paříž, nepřipomíná. Ale malinko jenom, malinko jo. No tak tenhle. Že to je jako Paříž, nebo ne? Mě to připomíná Paříž. Já milovala Paříž. Vypadá nádherně. Tak hned. Hele, s Elinkou si musíte Ne, dát. ne, Ela to No nedělá. dělej, tak jestli to kvůli tobě ukrojil. Davidku, tak neneď tu ruku. Elinka tady surfuje. Elinko, Eli, podívej se na mě. No, tobě to sluší. Jenom dělá. Tobě to sluší. Ona se ráda chodí.